Bojka. Boje s duší slouží hlavně k zajištění bezpečnosti, jako tréninková pomůcka nebo jako nosič či úložiště. Jako taková se nachází na hladině a je lanem přichycená ke dnu zátěží. Před zátěží je na laně umístěná koncová zarážka, která potápěči nebo potápěčce signalizuje, že se blíží ke dnu. Závaží. Vyvážení a jeho dobré zvládnutí je při ponoru klíčové. Není jen pro dobrý pocit, ale i pro bezpečnost. Odpověď na otázku, kolik zátěže je potřeba, není vůbec jednoduchá. Cílem použití zátěžového systému je zajistit pozitivní vztlak na hladině a neutrální vztlak v hloubce, což je stav, kdy tělo nestoupá ani neklesá a v podstatě se vznáší ve stavu bez tíže. Potapěč nebo potapěčka se tak můžou potápět a provádět průzkum pod hladinou a přitom mít takový vztlak, aby se na hladině pohodlně vznášely bez obav z potopení. Komunikace. Komunikace je klíčovým prvkem pro dorozumění. Bezpečnost je vždy prioritou a proto je důležité, aby si potápěči navzájem rozuměli a mohli se vzájemně informovat o svých plánech, stavech a potřebách. Pojď sem. Blíže k sobě. Nutkání dýchat. OK. Vyrovnávej. Klesání. Volný pád. Pomoc. Slyším tě. Podívej se na to. Drž se se mnou. Něco není OK. Stop. Jít nahoru. Dívej se na mě. Zpomal. Návrat. Návrat na hladinu probíhá pozvolným tempem. Je důležité mít porozumění pro vlastní limity a dodržovat dostatečné intervaly mezi jednotlivými ponory. Po vynoření je zásadní správně dýchat, odpočinout si a později také reflektovat uplynulý ponor. Buoy. A buoy is mainly used for safety, as a training aid or as a carrier or storage. As such, it is located on the surface and is attached to the bottom by a weighted rope. Ahead of the weight, a bottom plate is placed on the rope to signal the diver that they are approaching the bottom. Weights. Balancing and getting it right is crucial on a dive. It is not only for good feeling, but also for safety. The answer to the question of how much weight is needed is not at all simple. The goal of using a weighting system is to ensure positive buoyancy at the surface and neutral buoyancy at depth, a state where the body neither rises nor falls and essentially floats in a weightless state. This allows the diver to dive and explore below the surface while having enough buoyancy to float comfortably on the surface without fear or sinking. Communication. Communication is a key element for understanding. Safety is always a priority, so it is important that divers understand each other and can keep each other informed of their plans, conditions, and needs. Come here. Closer together. No air. Okay. Equalize. Descent. Free fall. Help. I can hear you. Look at that.
Stick with me. Something wrong. Stop. Go up. Look at me. Slow down. The return. The return to the surface is proceeding at a gradual tempo. It is important to have an understanding of your own limits and to maintain adequate intervals between dives. After reaching the surface level, it is essential to breathe properly, to rest, and later to reflect on the past dive.